Zdárek lidi u nového videa. Dneska já jsem vám tady připravil, jak změnit na těle barvu. Tak to bude nejlepší, že dáme kostým, nevím, neumím mluvit, protože jsem křaček. Ne. Tak, já chci kliknout head, hovno body, tady máš skin a tady dáš advanced a takhle máš třeba to, máš třeba růžovou, prostě fialovou, růžovou divnou a modrou. No, že byste chtěl taky být duhový, tak můžete to vyzkoušet taky. Tak čus.